Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu hodnotím vaše kanály, tentokrát je 23. díl v roce 2023. Je to v skutku nevíře, ale už tady máme 23. díl a opravdu mě těší, když vidím tu pozitivní podporu z vaší strany. Ale ještě předtím, než se vrhneme na prvního hodnotícího, tak bych se chtěl ještě krátce vyjádřit k letošním volbám pana prezidenta. Jak jistě víte, vyhrál to pan Petr Pavel, což já jakožto volič Babič jsem byl celkem zklamán, ale na druhou stranu bych chtěl tady konečně ustálit ty vztahy a sjednotit mou komunitu do jedné. Může se stát, že pan Pavel byl naopak ten, kterého jsme potřebovali, jen si toho nejsme úplně vědomi. Každopádně dokud tento prezident nezačne konat tak, jak bychom si představovali, nemůžeme to posoudit. Takže já tímto bych chtěl panu Pavlovi strašně moc pogratulovat k vítězství a doufám, že nám přinese to, co nám tady posledních 10 let velice schánilo, a to je pokojný život. Každopádně se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jako prvního tady máme Maku. Maku je v celku zajímavý kanál, protože banner i logo jsou tak v krásném kontrastu, ačkoliv spolu úplně nesouvisí, ale mně se to strašně líbí. Já nevím proč, ale ten glitch efekt na tom banneru je něco, co jsem tady ještě v životě neviděl ani na samotném YouTube. A příjemně mě to překvapilo. Jako za mě určitě skvělý nápad, který by mě určitě vůbec nenapadl. Samozřejmě můžete vidět, že podle loga to bude asi nějaká pohodička vzhledem Ghosta, jo, navíc je tady reference na můj kanál, což se mi strašně moc líbí, i když nevím, jestli to bylo úplně záměrný, ale OK. Nicméně 307 odběratelů je poměrně krásné číslo, no a tak by to mělo být. Samozřejmě, co se samotných videí týče, to už je úplně ale jiná kategorie. Dámy a pánové, co se týče samotných náhledovek, tak ty jsou úžasné. Jako tady nemám prostě žádnou výtku. Jasné, můžete namítat, že to není úplně jako k jednom kanálu, že to může vypadat, že je to takové, že něco z toho, jako mně se to třeba na jednu stranu líbí. Jasné, můžete namítat, že tomu chybí určitý styl, já mám teda co říkat samozřejmě, ale jako styl těchto bannerů se mi neskutečně líbí. A daný obsah? To ani nekomentuju, to je úžasné. Samozřejmě je pořád co zlepšovat, i u mě je pořád co zlepšovat, ale toto je ještě nadprůměr a je to mnohem lepší kanál než můj. A když vidím tady prostě fakt jako to Ghostface, tak mi to strašně připomíná moje stará videa, kde jsem vlastně s touto maskou i začínal, takže jako let's go. Toto se mi strašně líbí a dokážu toto velice ocenit a jsem rád, že lidé mohou být strašně moc kreativní a to se samozřejmě musí velice cenit. Samozřejmě, co se samotného hodnocení týče tohoto kanálu, no, dámy a pánové, věřte nebo ne, ale tomuhle kanálu dávám nádherných a úplně jako prostých 10 z 10, protože tady opravdu nemám co. Tohle je nadstandardní kanál, který prostě si zaslouží tuto podporu a věřím, že se mu bude dařit i nadále a co nevidět, dosáhne 1000 odběratelů i více samozřejmě. Čím víc přejeme, tím víc blahopřejeme, samozřejmě. Ano, to dávalo velký smysl, co jsem teď řekl. Každopádně my se vrhneme na dalšího hodnotícího. Hodně štěstí do budoucna, Maku. Jako dalšího tady máme Bravlika. A něco mi říká, že tento člověk už tady byl, ale jestli tu nebyl a křivdím, tak se moc omlouvám. Nicméně zpět k hodnocení. Banner a logo samozřejmě dávají velký smysl, nicméně to Bravlík tady trošičku ztrácí, možná, že by to chtělo dát do bílé barvy a možná by to i razil víc do očí, ale jen můj tip, podotýkám. Ale samozřejmě to spolu jako ladí, takže tady nemám jako nic takhle vážnějšího k tomu. To jsou jenom moje takové tipy. Můžete to udělat, ale nemusíte. Co se samotných náhledovek týče videí, ano, chtělo by to zlepšit určitě, ale zase není to nic, co by se jako nedalo, jo. Nicméně, když trošičku zapracuješ na té grafice, tak věř mi, že to hodně udělá a ta proklikavost těch videí se zvýší. Věř mi, já vím, o čem mluvím, já jsem udělal takovou nepatrnou změnu v náhledovkách a věř mi, že to fakt začíná působit věrohodněji ten můj kanál a sám to vidím na těch výsledcích, v těch statistikách a je to velice překvapující, když třeba večer si lehneš do postele, jo, projíždíš si ještě Facebook, jo, Instagram a pak si sjedeš na YouTube studio, kde vlastně vidíš ty pozitivní výsledky, všechno v zelených číslech, je to fakt úžasný a je super, že tato komunita se rozrůstá, takže věř mi, že náhledovka může dělat opravdu vše. Samozřejmě jiná kategorie už je samotný obsah. Dámy a pánové, tento obsah kanálu je velice strohý, ale za to vcelku zajímavý. Kdo se zajímá o hru Brawl Stars, tak asi tady nemám bítku, jo. Vesměs to bude samozřejmě cílené na ty mladší diváky, což je pochopitelné, ale na druhou stranu jako
ne každý kanál to dokáže prezentovat tak dobře jako tady Pravlik, takže za mě určitě v pořádku. A mně se fakt jako zdá, že už to byl, takže od té doby vidím nějaké to zlepšení. Každopádně znovu říkám, můžu křivdit a můžeš tu být poprvé, jo, ale Pravlík se mi zdá, že už tu bylo to jméno. Minimálně to jméno to už jednou bylo. Každopádně za mě jako celkové hodnocení za jako fakt celkem dobrý obsah a myslím si, že si to jako zaslouží tady to hodnocení. Tak až na některé malinké detaily, jo, co fakt jako by chtěli zlepšit, tak si myslím, že krásných 9 z 10. Jo, já si myslím, že lepší hodnocení zase nemůžeme dávat, aby jsme nekřivdili předešlému Maku, ale zároveň nechceme urazit, protože tenhle kanál je výborný. Jo, já sám možná, kdybych takhle začínal na YouTube, tak jako... Ještě jsem se podíval, nepodíval jsem se na Maku a na informace. Jo, takže nějaký úvod tu měl, výborně. To jsem potřeboval. A Bravelík... Jo, Mini Brawl Stars Creator, 100 subs, jasné, takže máš tady první gól, což samozřejmě je v pořádku. Takže jo, krásně 9 z 10 znovu opakuj a my jdeme dále, každopádně hodně štěstí do budoucna, určitě. Jako dalšího tady máme Fergy a tak jak skoro v každém díle hodnocení kanálu, i tady to musím zmínit, dámy a pánové, já prostě nevím, proč lidé, kteří mají třeba skoro aj 10k, někteří 15 000 po mně chcou zhodnotit. Vy zhodnoťte mě pro boha, ne já vás, to nedává žádný smysl, každopádně cením si toho a je to pro mě čest vám udělat hodnocení kanálu jako takového. Samozřejmě už tady můžeme vědět, že Fergy prostě našel takovéto krásné gesto typu v jednoduchosti je síla, takže banner prostě daj odber, proč ho nedat, prostě hezký smajlík, který se usmívá, daj odber. Jako za mě tohle je úplně geniální, mě se strašně líbí a strašně mi to dokáže pobavit. A líbí se mi, že to logo zároveň i pasuje, protože to pozadí toho loga slouží s tím bannerem, takže to samozřejmě vypadá v celku. Ale jestli ti můžu poradit, dej tuhletu postavičku místo téhlete nakreslené, jo, jestli víš co myslím, že tu vikro jenom prostě hoď tady. A je to topovka, jo. Když to uděláš, tak ti to tím tuplem bude sedět a za mě úplně pohoda, ale jenom takový můj tip. Nicméně jako říkám, v jednoduchosti je síla a tohle se mi neskutečně líbí. Samozřejmě, co se týče samotných náhledovek videí, hele, nemám co. Očividně to funguje, ty zhlédnutí tomu odpovídají, za mě topovka, umíš si s tím vyhrát, jo, a.k.a. Babiš. Takže jako úplně v pořádku, tady fakt vyloženě nemám co a je to super a určitě se tady něčemu přiučím. A jestli tě můžu samozřejmě potěšit, a jestli tě fakt můžu hodně potěšit, tak přesně na tohleto videjko jsem se díval. A poznám to podle té náhledovky, protože si pamatuju, že byla ta klávesnice s tím štítkem 30 euro. Takže kamaráde, v minulosti už jsem se na tohle video určitě díval, takže jako něco jsem už od tebe sledoval. Jo, ale nikomu to neříkej. Takže jako za mě je úplně v pořádku. Opětně jeden z kanálů, který si zaslouží vysoké hodnocení. Dodal odběr, tak je cool. Tak, když je to tak. Každopádně, jo, tohle potěší, tenhle kanál je super, tady nemám co, takže celkové hodnocení, dámy a pánové, je 10 z 10, nekompromisně, ok? Nekompromisně, protože toto je opravdu bomba. A my se přesuneme dále. Každopádně Fergy, hodně štěstí a ať už tam za chvilku máš těch 10k, zasloužíš si to. Hlavně za ten obsah, ten je unikát. Jako dalšího tady máme Tigronax. Tigronax to je něco, dámy a pánové, co v celku je úžasné. Hlavně ten obrovský nápis banneru, který bije do očí a je to bomba. Jo, banner i logo barevně to spolu ladí a to je topovka. Jo, máme tady odkazy, náhledovky videí. Jasné, chtěl by to zlepšit, chtěl by to jakože hodně zlepšit, neříkám, že ne, jako ty náhledovky zlepší a myslím si, že by to bylo super, třeba si vem tohleto logo, nech si udělat, vždycky to radím, jo, vždycky to radím, udělej si takhle třeba do každé náhledovky, jo, nějak to logo, udělej si takový růžek, takhle třeba v tomhle tvaru, jo, příklad, tady měj to svoje logo a úplně topovka, jo, tím nic neskazíš, třeba zrovna máš fialovou, jo, tak si tady dej takhle fialový popruh a hned to bude vypadat na těch videích líp. Věř mi, funguje to, jednu dobu jsem to tak měl ještě na jiném kanále, který jsme měli kdysi a opravdu to fungovalo, vypadá to dobře, vypadá to prostě jednotně a je to bomba. Každopádně, co se samotného obsahu týče, opětně jiná kategorie, samozřejmě střih videí, někdy ten humor, prostě je to tam a myslím si, že jako
je to v pořádku. U mě taky občas se ustřelím a fakt tam udělám videa, která jako nechápu, jak můžou mít tolik zhlédnutí. Občas jsou i ty špatné období, kdy prostě se nedaří s těma zhlédnutíma, jo, je tam prostě málo zhlédnutí, já to tak mám, ale je to prostě tak, ale když vím, že to video chci vydat, tak ho prostě vydám. Každopádně zlepší náhledovky a bude to topovka. Nicméně to je asi tak jako všechno, co bych k tomu měl. Popisek tady je krásný, tady vidíte ten sub goal, jo, čeho chce typek dosáhnout, což je samozřejmě fajn. 500 už za chvilku bude hitnutá, takže co víc si přát. Nicméně jo, to je asi z mého hodnocení takhle všechno. Takže finální hodnocení pro tento kanál až za ty náhledovky, to je prostě jako trošičku škoda, ale není to nic, co by se nedalo zlepšit. Tak krásných 8 z 10. Já si myslím, že dneska ty bláho, to bude jenom vysoké hodnocení na tomhle kanále. Nevím, co se stalo, ale prostě je to ve mně. Takže 8 z 10 je podle mě nádherné hodnocení. Přeji ti brzkých 500 subs a nakonec i ty další do předešlých, do budoucích videí. Takže jo, hodně štěstí a my jdeme dál. A jako posledního, který napsal komentář s hodnocením kanálu, je Plaxin. Plaxin opětně se řídí pravidlem v jednoduchosti síla. Prostě P jako Plaxin, hodí to do banneru s takovým netradičním pozadím a v celku i zajímavým. To samé hodí do loga a má klid. Jako za mě tady prostě jako tady není co, jo, topovka, prostě to ladí a je to super. Co se samotných náhledovek týče, konečně, finally. Nebo jak bych to měl říct. Jasně, není to úplně jednotné, ale ten nápad tu je a to je super. To je přesně to, co říkám. Ale tady ty tři poslední se mi jako líbí neskutečně dobře. I tyhle jsou super, ale tím, že tam je to logo místo toho písmene P, tak asi hádám, že byla změna v kanále. Jo, musela by změna, protože tady to máš, takže OK, beru to zpět, tohle je fakt bomba. Tenhle z těch banneru, přesně to je on, čo, dámy a pánové. To je to, o čem říkám. Dívejte se, jaký to dá duch tomu kanálu. To je prostě bomba. Tady se potom asi přejmenoval, takže pak to logo vlastně nahradil tím písmenem P, ale pokračuje v tom, jo. A to je přesně to, co by si měl každý nějakým způsobem uvědomit, že fakt v té jednoduchosti je síla a funguje to. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám. A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Já si myslím, že ty, kdybys teďka otevřel mi tady někde na pozadí studio YouTube, tak to tam jde krásně vidět to zlepšení. Takže za mě jako tady k tomuhle nemám co, jediné uznání a pochvalu. Díky. Samotný obsah videí je vcelku úžasný. Troufám si říct to slovo, protože dá se to poslouchat, je to i viditelné, jo, máte tam různé koláže z her, takže se to vyložení, když nechcete mít obraz a chcete si to pustit na pozadí, dobře se to poslouchá, ale když preferujete i obraz se zvukem, tak se dá i na co dívat, takže za mě to krásný kompromis všeho, že je to jak pro posluchače, tak ale i pro samotné diváky, kteří sledují to dění v samotném videu. Takže za mě jako úplně topově vyvážené a congratulations, jinak bych to asi říct nemohl. Takže jdeme do finálního hodnocení, dámy a pánové, a finální hodnocení zní krásných, nádherných, nekompromisních 10 z 10, hodně štěstí do budoucna, za chvilku tam budeš mít stovečku a pak už ten poletí, to mi sakra věř, funguje to. Každopádně hodně štěstí do budoucna ještě jednou a my se vrhneme na konec tohoto videjka. No a jsme na konci tohoto hodnocení kanálu. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle hodnocení líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, hlavně napište svoje jméno tady dolů do komentářů pod tento díl, protože v následujícím díle, tedy v čísle 24, budu brát komentáře výhradně z tohoto videa, takže mi to nepište nikde jinde, pište to jen pod hodnocení kanálu, protože tam probíhá to výběrové řízení. No a já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za tohleto číslo, které samozřejmě, jak už to tak bývá, překonalo tu samotnou hranici 1000 odběratelů. Jo, dával jsem to na Instagram, tady jsem to teda nedával na YouTube, jo, ale prostě je to fakt jako, je to parada. Je to super se na to dívat, je to úplně bomba, když tady jsem viděl tu tisícovku, konkrétně jsme měli přesně 1000 odběratelů, pak to samozřejmě ale zase o 4 opět kleslo, pak jsme zase nějaké získali, jo, takže to bylo hlavně u toho shorts, kde jsme vybuchli hlavně s tímto příspěvkem, takže v momentě, kdy jsem dal prostě hashtag Babiš nahrad, tak mi to zase úplně vystřelilo, včetně Praha versus Morava, tam to bylo to samé, jo, takže úplně jako parada. Je to super se na to dívat, jo, v poslední dobou prostě i ty videa jsou celkem lepší, jasné,
Znovu říkám, měli jsme teďka trošičku slabší období, kdy ty zhlédnutí nebyly úplně jako vončo, ale na jednu stranu já se ničemu nedivím, jo, prostě slabší období vždycky existuje a pak to zase najednou úplně vystřelí, takže let's go. Každopádně i tak, pro mě je to strašně moc a strašně moc vám děkuju, fakt, jste skvělí. Nečekal jsem takovou podporu a nečekal jsem, že bych někdy tohoto vůbec mohl dosáhnout. A ještě vůbec ne tady tohoto. Toto je jako úplně bomba, jo? Jako 155 000, to jako ty blaho. Ne, fakt, jako děkuju moc. Velice vám děkuji. Já nemám slov a když jsme dokončili prostě tu hranici, tak já jsem z toho lehnul. Já budu upřímný, já jsem z toho reálně lehnul. Jo, byla tam bomba. Takže ještě jednou a ještě jednou a ještě jednou. Děkuji moc, jste skvělí a doufám, že tady zůstanete nadále a že budete podporovat tento kanál a budete podporovat postavu jménem Frajer i mě samotného, který tuto postavu hraje. Takže jo lidi, já se v tuto chvíli s vámi loučím, mějte se a v zítřejším videu čus.